23. minutky začínáme na náměstí 17. listopadu, kde teď, když natáčíme, tak jsou ještě panely, které jsou věnované dnům válečných veteránů, ale až minutky půjdou ven, tak tady budou panely nové, věnované sametové revoluci. Vítejte, pojďte mrknout, co je ve městě nového. Zahájení adventu. V neděli 1. prosince zde na náměstí TGM budeme zahajovat příbramský advent. Tady v místech, kde teď stojím, tak bude stát nádherný vánoční strom, který tentokrát pochází z Horní Líšnice. Bude nás čekat bohatý pódiový program, který začne dětskými sbory v 15 hodin a bude pokračovat jazzovým zpěvákem Lee Andrew. Davisnem. Na náměstí budou tradičně stánky s občerstvením, dílničky pro děti i trh s vánočním zbožím. V tento den bude na náměstí také připraven stánek, u kterého bude probíhat sbírka pro psí útulek Vlasci. Přinést můžete třeba těstoviny, piškoty, pamlsky. S přibližujícím se večerem přijde na řadu další část programu. V čase od 17 hodin si vyslechneme sváteční slovo, bude požehnán adventní věnec, na kterém zapálíme první svíčku a poté se rozsvítí příbramský vánoční strom. Následovat bude vystoupení skupiny kantoři a v 18.15 bude odpálen ohňostroj. Ano, je to tak, po letech se vrací na zahájení adventu ohňostroj. Jsme si vědomi toho, že je skupina lidí, která ohňostroj má ráda a skupina lidí, která je proti němu. Ten ohňostroj bude nastaven tak, že bude více vizuální, více světelný a méně akustický, takže by měl okolí rušit co možná nejméně. Další adventní zastavení budou, tak jak je zvykem, na ostatních náměstích. Druhá, bronzová adventní neděle, bude na náměstí Je a Alise. Třetí, stříbrná, bude na náměstí 17. listopadu a na tu zlatou, jako již tradičně, bude Ulicích města jezdit kočár a budou i hudebníci. Malá scéna před rekonstrukcí. Nevím, jestli z úvodních záběrů poznáte, kde jsme. Jsme na malé scéně v kulturním domě. I ta se dočká své rekonstrukce, a to ve dvou etapách. V té první budeme rekonstruovat hlavně sociální zařízení, záchody, šatnu pro herce, kanalizaci a další další věci, které jsou už dávno, dávno za hranicí své životnosti. Druhá etapa se bude týkat hlavně úpravy hlediště, které bude mít změněnou elevaci a bude tady o něco méně sedadel, aby bylo o něco více prostoru pro kolena návštěvníků. Malá scéna je poslední součástkou kulturního domu, která ještě neprošla rekonstrukcí. Připomeňme, rekonstruovaný je kinosál, velká scéna, estrádní sál, a kulturní dům je díky výtahu bezbariérový. Takže ještě tu malou scénu a bude víceméně hotovo. Procincové farmářské trhy. Pokud patříte mezi návštěvníky farmářských trhů, tak si prosím pěkně zapište, že 7. a 21. prosince budou farmářské trhy tady na náměstí 17. listopadu. Budou krásně vánočně nazdobené, bude tady i vánoční sortiment a třeba budete moci i poslat dopis Ježíškovi. Takže náměstí 17. listopadu 7. a 21. prosince. Plavecký bazén. V rámci příprav výstavby nového plaveckého bazénu jsme se posunuli do další fáze, kdy proběhl výběr zpracovatele architektonické studie a projektové dokumentace pro stavební řízení. Do výběrového řízení se přihlásili dva uchazeči. Vítězná společnost Atelier 99 podala nabídku ve výši 7 240 000 korun bez DPH, což je o 1 100 000 korun méně, než byla předpokládaná hodnota. Jde o společnost, která spolupracovala na realizaci několika bazénů v republice. Následovat budou další kroky tak, abychom v roce 2026 měli projekt připravený k výstavbě, a to včetně vysoutěžené stavební firmy. Nový bazén bude realizován na místě stávajícího venkovního bazénu. Projekt Door to Door. Jsme u kontejneru a vy už tušíte, že budeme mluvit o projektu Door to Door, který je plně rozvinut v oblasti Zdaboře. Máme zpětnou vazbu od občanů a i svozové statistiky ukazují, že to funguje. Jak jsme již avizovali, v projektu se bude pokračovat postupně v dalších lokalitách a také v jednotlivých osadách. Na webových stránkách technických služeb je zveřejněn harmonogram, ve kterém jsou orientačně uvedeny termíny, kdy která část města bude do projektu zařazena. V roce 2025 to budou Žežice a Březové hory. Občané, kterých se to týká, se mohou prostřednictvím formuláře registrovat již nyní na webových stránkách technických služeb. Všechno, co jsme vám měli v 23. minutkách říct, už jsme vám řekli. Minutky jsou na svém konci. Ještě než přijdou pozvánky, tak vás upozorním na to, že až do konce listopadu můžete nominovat jednotlivce, kolektivy, kohokoliv. Na cenu města příbramy. Světelný park Novák můžete navštívit až do 12. ledna. V malé hale zimního stadionu probíhá víkendové veřejné bruslení. Do junior klubu vás zveme 22. listopadu na páté rokování. 27. listopadu na živý podcast s názvem Přepište dějiny a 29. listopadu nás čeká akce Divoký junior. 26. listopadu pořádá spolek Fit Senior v aule základní školy Jiráskovy sady adventní koncert pro seniory. 27. listopadu vás pozvu do galerie Františka Drtikola Příbram na vernisáž výstavy Václava Jiráska Industria Remastered. Poslední z pozvánek bude patřit akci Vánoce v divadle, která se uskuteční 8. prosince.